Takže zdar, zdravá sadka, a tohle je takový menší předpříprava, menší před bitvou. Bitvu uvidíte za chvilku, asi za minutu a něco, co tady natočím tenhle ten úvodní začáteční. No a v dnešním díle jste si všimli, tak to bude četa s fanouškama. Já vám všechny informace řeknu v tom videu, takže teďka momentálně mám otevřený detail toho uživatele, s kterým dneska hraju, uvidíte tu bitvu. Takže já chci jenom zmínit, mimo to, že má strašně, což mu závidím, že má strašně moc čtverkových a pětkových tanků najezděnej, tak má teď dokonce i Tigra 2, což taky bych si s ním chtěl zajet, a dokonce jsem si jednu bitvu s ním zajel, tak on mi půjčil totiž účet, takže jsem si zajel. A mimo to má strašně moc ocenění, což mu taky závidím, a hodně medailí má, což mu strašně závidím jako. A má 6x šťastlivce, já mám jenom 3x šťastlivce a je to hrozný. Tomu závidím, aby ho za to zaškrtil. Už tady přeříkávám, protože už jsme točili tolik bitev, že já už jsem ukecanej tolik, že už prostě nemůžu mluvit. Jinak další věc, co jsem chtěl říct, má 5688 bitev pro srovnání se mnou. Já mám nějaký 3000 něco, 3500, takže já mám o 2000 bitev míň a mám 9 a on má 8, ale on má strašně moc tanků, což jako a strašně moc medailí, což mu teda jako závidím. Jinak přežil 49 bitev procent, ne bitev, 49% bitev a 50, což tady všechno vidíte, já to vám nemusím říkat, to si všechno přečtete, a což mu taky hodně závidím, že z KV1 je na 7 zabití, jo. Takže to je asi všechno, jinak je v klanu NCIS, na které se můžete podívat, a do NCIS je málo členů, takže pokud jste aktivní a umíte to hrát, tak můžete se jít do toho klanu přihlásit, třeba vás vezmou. Tak to by bylo asi všechno a teďka uvidíte už záznam z bitvy. Takže zdar, zdravá sadka u dalšího Let's Play z World of Tanks a v dnešním díle se vrhneme opět do tanku a já jsem vám sliboval, že půjdu s Grillím a zároveň jsem říkal, že bych mohl rozjet čety s fanouškama, takovou sérii. Tak já jsem to skloubil nějak dohromady. Jo, prorazíš bokem, dobře. Takže jsem to skloubil nějak dohromady, abych nesklamal ani z jiných fanoušků a tímto pádem Jo, on říkal teď, já nemusím se moc asi moc rozumět a nevím, jestli to bude vůbec slyšet z toho záznamu, ale říkal, že pokusí se zastrašit a aby se tak nerychle protlačovali ven. Co jsem to chtěl, já jsem ztratil nít jako mi do toho žvaní. Takže první, s kým hraju, je Ulan, což je jeden z mých fanoušků a zároveň se s ním víc, dokonce víc znám. A na začátku, pokud jsem to teda dělal a jako já chci dělat, buď to na začátek, anebo nakonec znám vždycky staty toho hráče, jak je dobrý, co má za ocenění, co má za medaile, kolik má bitev, jaký má tanky, takový, takže třeba minutový takový před připravení nebo za to. Za bitvu a ukázat vlastně toho hráče. Takže jak jsem řekl, v dnešní díle si jedem s Ulandem, udělám jednu bitvu vždycky po jedné bitvě. Já s ním jedu už několik bitev, ale jestli jsme to prohráli, nebo jsem zemřel. Takže já beru tu nejlepší bitvu, abych vlastně dlouho nezdržoval. Takže jednu bitvu, ono jsou to krátký díly, já totiž nechci moc zdržovat ty hráči, když si chci zahrát, aby jezdili v chatu se mnou. A tak, takže já se teď začnu věnovat už té hře. A jednička, co to je? Co to je? Jednička? To si děláte srandu nebo co? Co to tady je? STPZ. No a mě ho zabil dřív, než se k němu dostanu já. Takže já si to zkusím přiblížit ještě. A dobře ho trefili. A teďka bych to chtěl já ještě chvíli. Tak teď střílím já. Na, to jsem se musel trefit, to muselo tak letět tak dlouho. Sakra. Tak škoda no, kdybych vystřelil dřív, tak bych neměl šanci, že se trefím, no, nemusel bych se trefit zrovna. Co to tady je, co to tady je, zí, ale tady je to, na nehraje. Jo, hraje nebo se schovává, nehraje. Tak já ho zkusím trefit, ale ono tam je, to je skála nebo je to podlaží, já bych řekl, že to je podlaží, tam není skála. Takže já trefím tu KV1S-ku, teda pokud se mi to podaří. A snad jo, já doufám, že jsem se, super, trefil jsem se. Takže já doufám, že jo, no tak to jo, nedorazím asi, to se mi ani nepovede dorazit. Teďka bych musel vystřelit, anebo to LCčko, aby se netrefilo. Což já bych řekl, že se trefí. No, to bylo jasný, že jo, vezme a já teď půjdu po téhle sté a to se tady neprostě, se netrefím. Tak zkusíme tady tyhle sty bych totiž mohl chytnout pěkně, zapače si. Tak, já doufám, že se moc nebudete hoši hýbat. A co ty bys tebe bych mohl trefit, ty máš docela málo života. A tyjo, já jsem netrefil, já jsem měl zamířit a to já trošku to lámím, já jsem to říkal, že to ještě až tak nemám vychytaný mouchy u toho dělostřelectva. Takže, jo, dobře, Julande, dobře.
Já nemám vychytaný ty mouchy právě, takže já ještě nemám, no tak já si nevystřelím ty ani s váma. Jste hrozný, ty jo. Tak co to tady je, já si zkusím nachystat tank, dělostřelectvo, a co tady je co? Já si prostě nezahraju, ty jo. Sice to okomentuju, za to možná to je tím, že to komentuju, protože u toho se mi špatně hraje a tak. Možná trošku moc žvaním, takže přestanu žvanit, abyste si užili hru. A zkusím trefit tu T-485, super, takže jsem mu trefil. Což je bomba, a tady je furt ta KV-1S, kterou bych taky chtěl trefit, protože mě už tady štve. Tak. Já doufám, že se super, tady kdyby se zastavil, tak bys mi udělal neskutečnou radost. Teď stojíš, tak mi děláš neskutečnou radost, víš o tom? Protože já tě perfektně trefím. Hoř. Škoda, uchvásil to, no. A to je taková naše mantra, co tady s tom Julandem dělá vždycky, když někdo chytne a zasaneme ho my, nebo dokonce někdo z našeho týmu, tak začneme takový pokřik, hoř. Takže proto jsem to dělal, ne, že jsem nějaký mentálně zaostalý nic proti mentálům, ale bylo to jen kvůli tomu. Hoř. Hoří moc pěkně, to je dobře. A opět uhasil. Yes, dobrý, nehasil. Takže no, já tady vidíte, že já jsem zasáhl 4 lidí, 2 z toho se zapálil, což je perfektní teda. A oni nás jako trošku, jaksi trošku doráží, jo. Což sice teda vedem o hodně, což je paráda, doufám, že se zastavíš, že nebo tě někdo zastaví, protože já tě takhle netrefím, ani kdybych chtěl. Takže já se připravím, možná si to trošku oddálím, asi takhle si to oddálím, víc nebudu, abych to tady trošku mohl specstatovat. A zkusím tě trefit. Sice mám jednoho, ale dva jsem zapálil, což je paráda teda. Já to budu furt omývat asi, protože to jako to se mi snad ještě nestalo, že bych dvakrát a KV1 hezký takhle hnedka po své střelává zapálil. Tak, Ulan už je mrtvej, to jsem se ani nevšiml, já trošku jako nedávám pozor, ale budíš no. Takže dohrajeme tu bitvu a myslím, že to bychom mohli tím pádem zakončit tento díl, krátký. Předtím jsem měl nějakou tu minutovou až minutovou a půl ukázku toho jeho účtu. A to je asi všechno, co jsem chtěl. Doufám, že se vám to líbilo. A ještě jednu věc jsem chtěl zmínit. Já právě, když hraju vodko, tak právě z toho minulého dílu, co jsem chtěl, co je, vy ho vidíte. Z toho minulého dílu, jak se tam toto sekalo trošku. A já vám právě chci říct proč. Když mám na středních detailech, tak to vás zrovna blbá mapa, tak jsem chtěl říct už jde, že ona se sykala docela hodně, některý se sekají víc, některý méně. A právě proto, že se sykala, tak já jsem ho sice použil a ona jsem měl 50 FPS a v tom záznamu jich je o hodně míň, protože no Artinu, mohl bych vám dělat Artinu. Já jsem tam dokonce dva po sobě KV1S zapálil a to dvěma střelama hned po sobě, to bylo dobrý. Tak teď jsem mluvil k němu právě. Jo, četl, ale mohl bych jezdit s váma. On mi psal, jestli právě nevím, kdo to postřelil nebo nepostřelil, že bych mohl jezdit s něma v rotě, když budu jezdit v rotu, takže bych mohl jezdit s něma a pomáhat jim tam v jejich klanu. A já si to říkám, no, kdyby se nepohnul ten ajdalíček jeden, tak bych ho mohl trefit, ale to já netrefím asi teďka. Jo, já už teď nemám z pěkla štěstí, jo, nemám. Když se nepohneš, když se teoreticky nepohneš, což se pohnu, nevadí, takže tím bych ukončil tuto bitvu a doufám, že se vám tento krátký díl líbil a bylo to už tady mele. Tak, já doufám, že jste si to užili a že se přijdete podívat další, anebo se po případě přihlásíte, takže čau.